Ahoj, tady je Jane a vítám vás po šesté v Redfallu. Máme tady Lailu Ellison a dneska se podíváme na nějakou další zajímavou misi. Nejdřív ovšem průbnu, co mají naši kamarádi v obchodech. I am alive, I am confident, I am badass. Tak to každopádně. Oh, hey. Sorry, I'm spacing out today. Tak. Hello, dobrý den. Máte dnes v nabídce? They'll never know what hit 'em. That's the spirit, kid. Dívám se, jestli by neměla nějaký lepší metačko líp. Je ne? Shoot one for me, Layla. Tak. Pak klíče. Jenom dvě lékárny. Takže ještě možná pořídím nějakou lékárničku. Na cestu. Hey. Doing all right? Tak, by pro tuto chvíli mohlo stačit. Stay safe, Miss Ellison. Chci tady podívat do naší jasné místnosti s misemi. A mám tady zakázku od doktora Hunta, co na klinice Aevum a potom volání z temnot. Takže to vezmeme asi hezky postupně. My mother died 5 years ago. Cancer. It's terrible to say, but I'm glad she's not here to see what's happening to Redfall. She loved this place. Loved me. Loved my father. But a month ago he disappeared. I can only think that those monsters took him. But I have his pocket watch. It's been in our family for a long time. I was hoping you could do something for me. Would you take it and place it on my mother's grave? At least this way they can be at rest together. It might seem small, but it's important to me. I would be very grateful. OK, takže budeme doručovat hodinky na hrob. Pro okolností je hřbitov poblíž obchoďáku, kde jsem taky ještě nebyla. Takže se teďka přesuneme sem. Jdu se ještě podívat, co tu máme za mise. Takže triangulaci. Takže budeme tady nějaké antény spojovat. Možná se nejdřív vypravím sem. A to z toho důvodu, že pak už se to tady dá víceméně oběhnout asi na jeden zátah, uvidíme. Oni mi tu nechali lékárničku zadarmo. To je super. Plnit munici. A vzhůru do víru velkoměsta. Duch čistý. Tak, lampa.
Pešný samopal. Oblíbená brokovnice. Rovna jsem doplněla munici, tak si tu schováme na příště. Střelbu, nevidím nikoho, tak snad to tak vydrží ještě chvilku. First floor, homewares, monsters, cultists. Tak tohle mi úplně nevyšlo. Ale takhle nějak se pokusím dostat na střechu. Mě doteče moje speciální schopnost. Zvuky vypadají děsivě. Not yet. Not yet. Tak pojď. Ne, ona tam nedoskočí. To si ze mě děláš, prdel. Tak jo. Pokus číslo 3 z jiné strany střechy. Tady pozbírám pár vysoce užitečných vycpaných zvířátek. Jo, jo, jasně. Hele, kdo pak to tady je? Tady jeden, tady druhý. Co si půjdem? Tady vidím jenom stín toho upíra. Jo. Historical marker. Redfall sure loves those. Hele. Yeah. Tak, a teď hurá zpátky. Jdeme hledat další úžasnou techu s anténou. Očividně si mě všiml ještě někdo.
Musíme vzít po střechách. Je trochu škoda, že k té speciální schopnosti Layla nedostala ještě parkourismus, řekněme. Co je tohle? On očividně sedí. Okay. A toho jsem přesně nestihla. Jo, stane se. A ne, je potřeba je propíchnout opravdu včas. Takže do přestřelky s okultisty se mi teď úplně pouštět nechce. Nicméně cesta po střechách byla celkem fajn, tak si to dáme ještě jednou. Ten výtah. Tak pojď, kámo, pojď. Tak, ještě někdo další? Tak, a kde je ten třetí, co se mi tady předtím pokusil zkazit dnešní den? To je dokonce Angler, tohle má jméno, to bude něco většího. Jo! Vlastně jsem tušila, že nedoletím. Nicméně aspoň díky teda tomu telekinetickému výtahu máme. Lepší dopad. Ouch. Ono to střílí. Dobře, takže dva upíry z nich, jeden je speciální, tak očividně zároveň ještě nedám. Pokus číslo 3. Jedlo. Ne, že by mi tu k něčemu bylo, ale je tu. Proč si ho nevzít? Yes.
Hele, trochu to trvalo, pár životů mě to stálo, ale mám vás, holky. Way better. By mě docela zajímalo, jestli když lezu znova do toho divadla, jestli tam ten Lumière pořád bude. Jsem si tam mohla dát to kousek dál. Jsme u toho... Ne, nemám tu žádný... Díky k přidělení, nicméně. Ani tu není konkrétně možné prodloužit, teda respektive zkrátit dobu, když se ten výtah zase doteče. No dobrý, ty jsi kamenej. Takže... Příští cíl cesty bude někde tady. Nicméně já jsem se sem vypravila i kvůli tomu náhrobku. Ani dráty mě nemůžou zastavit. Ale očividně mě může zastavit to, že nevyleze na dodávku. O. Co tuž to jde? No. Někoho slyším? Ale nikoho nevidím. Je potud asi v pohodě.
Hřbitov máme tamhle kousek. A jsem to nečekala v takhle vysokém množství. Tak doufám, že teďka ona mi ještě přijde do party nějaký zbloudilej, tak? By se celkem hodilo. Dopádně teda očividně má pan doktor prominentní místo. Dobrý, jsem myslela, že dostali náhrobek přímo uprostřed Pitova. Ej, solidní XP. Celkem funny věc. Já mu umístím hodinky a v zápětí mu ukradnu remnanta, ať je to cokoliv. Hurá zpátky na stanici. Oh, hello. Dívám se, co jsem to vlastně nakradla za zbraně po cestě. Ten je úplně stejný, takže jeden můžu prodat. Ten bych brala... Take launcher, který by byl na vyšším levelu. Ja. Celkově nějak dával větší damage. Snipu si to asi nechám, ale teď je využít. Se. Co by mohl chce? I gotta speak my mind. I'm not gonna be quiet about it. Say what you need to say. You sent people to Ava. You let folks get taken in by those things. I know. Arno? I know what I did. I can't undo it. Folks out there are dead because of what you did. They didn't know, Anna. No. Avon got what they wanted because you gave it to them. You're right. I'm partly responsible for all this. Terrence, you can't. Good. I hope this haunts you forever. It will. Need anything? No, třeba nahlásit, že jsem odevzdala hodinky? Go get him, Layla. Dobrá, takže zpátky do... Mission briefing. Asi tady dvojku. Už je... A je vám klinika. Those helicopters, Bellwether Protection Services, were hired by Avon Therapeutics. I know that company. Weren't they just doing blood testing or like rejuvenation research? It feels like a million years ago, but Dr. Hunt once sent me to Avon to treat my migraines. He even paid me. Well, I don't have migraines anymore. What's so important about film footage that Avon needed to send in? What's the word? Cleaners? Our next step is going to the Avon Clinic at Redfall Hospital. If those Bellwether guys were coming in to clean up, then they had to have a way out. Tak jo, jaká celkem zvláštní souhra okolností. Tu máme dívku, která má telekinetické schopnosti a léčila si migrény na klinice Ivum. Jsme
Nicméně já tady mám pořád ještě i... Those bellwether guys wanted a film canister at the Avon Clinic in the hospital. That's where I went to fix my migraines. Huh. Why a film canister? What could be on it that's worth all this bullshit? Klinika Avon je tady. Nicméně já tady pořád ještě mám nedokončený quest v této oblasti. Takže jdu v první řadě tam. Ty? Máte to tu hezké, to nemohu říci. No, tak prostě bez výtahu jí to tak neskáče, no. Maják. Tam se taky někdy podívám. Ah, super. Jsem ani nedoufala, že se chytnu. Echy. Jsem se sice posunula sem, že se to hezky rozhlíže, ale vlastně mi potřebuji až na tu další budu. Aha! Dobrá. Když se skočím, zabiju se rovnou nebo až pak? Jsou kultisti. Ne, nic nevidíš. Okay. It's over now. Skutku? Nemyslím si. Nic si nevěděla, něco se ti zdálo. Dobrý zvuky. Shit!
way better. Počkej. Chceš říct, že jsem toho upíra zlikvidovala jenom tím světlem? Wow. Tak, máme nový level. No, očividně jenom kvůli tomu, že se pro návrat Safehouse používá stejné tlačítko jako pro rozsvícení baterky, si teď aktuálně rozsvítím baterku. Nicméně, Layla má otevřenou novou schopnost. Je to její ultimátka. A to je vampíří ex-boyfriend. Jason. Takže když někam pošlu Jasona, tak jim způsobí nepřátelům devastující zranění. Ale potřebuji psychická rezidua, aby se mi nabyla schopnost přivolávat z boyfrienda. OK. Sounds good. Tak, asi se teďka zbavím IP a pár dalších ne tak užitečných věcí. Se podívat sem. Takže máme tady této čtvrtí vampířího underbosse. Který se shodou okolností skrývá v budově hned naproti klinice Aevum. Takže jo, příště máme zajímavý plán cesty. Takže se pro tuto chvíli s Laylou rozloučíme. A budu se na vás těšit v Redfallu zase někdy příště. Nezapomeňte na like a odběr. Jane se loučí.